Měli bychom jet do Avaloru. Co? Avalor? To je příliš daleko. A chci do země, se kterou můžeme obchodovat. Četla jsem si o té zemi a Avalor je pro nás všechny dokonalé místo. Vy chcete probádat novou zem. Já jedno království našla jsem. Můj návrh vyřeší nejeden spor. Tam leží v neznámou Avalor. Prý moře obchodu tam je, hlavně ve velké arkádě. A těch památek k vidění, tam spoustu ruin a zřícenin. Hledí do krajin zasněných. Chtěla bych teď být už za branou, plachty napnout, vyplout v neznámo. Má hlava zvědavá, směr už zná, do neznáma s nadějí plout se má. V to věřím já. Avalor bude prima. To může být dobrodružství. A taky zisk pro zemi. Jen když tam půjdeme na nákupy. Poplujeme naší plachetnicí. Ať vítr zaduje do plachet, já objevím nový svět. Elena, věří mi, to je sen. Můj velký příběh uzavřem, až zvolí amulet vyjdi ven. Chcem být teď hned venku za branou, chytit vítr, vyplout v neznámo. Snad se tam lepší drum koupit dá. Do neznáma s nadějí plout se má. To věřím já. Správný vítr už začal vát. Musím přemýšlet, nespěchat. Pak ruku podá mi Elena. Mám krásný cíl a snad dost sil. S nadějí plout se má.